Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa. Je to první povánoční video. Teď máme dva dny po Vánocích. A já mám tady teda čaj, grog, lépe řečeno, jsem si udělala. A tak nějak s vámi chci shrnout ty naše Vánoce, jak probíhaly. Dnešní video nebude tak úplně vlog. Bude to povídací video plus nějaké ty záběry z Vánoc. Já jsem se rozhodla, že tento rok nasdílím ještě méně než minulý rok, a to z prostého důvodu, protože prostě Adam už je větší a my přesto, že jsme dokumentovali, nebo já jsem natáčela všechno od momentu, kdy jsme poslouchali, kdy zazvoní Ježíšek, až do momentu lití olova, které u nás tento rok taky proběhlo, všecko to mám natočené, tak přece jenom tady s vámi nasdílím jenom pár takových záběrů z toho našeho večera a zbytek si necháme pro sebe na památku. Doufám, že se nezlobíte, ale taky vím, že tady mám skvělou komunitu lidí a že chápete, že prostě časy se mění, děti rostou a tak nějak, kdyby šlo jenom o mě a o Paula, tak bych vám to tady nasdílela, ale protože Adámek už chodí do školy, jak jsem vám říkala, nechci tady prozrazovat něco, co by třeba některé děti mohly vidět dřív, než by se o to chtěl podělit on potom osobně, tak i z toho důvodu to tady nechci sdílet. A tak, takže já se napiju a povykládám a ukážu vám, jak u nás probíhaly tyhle rok Vánoce. Pokud nás sledujete na Instagramu, tak jste měli možnost s náma vlastně prožít ten Štědrý den, kdy já jsem přidávala příspěvky. Byl to tady trošku takový blázinec, jo? Já jsem tam dala jedno storyčko, kdy nám tady hrál Michael Bublé na desce, točila se deska LPčko. Měli jsme zapnuté pohádky a Paul u toho ještě hrál na kytaru, jo? A byl to teda blázinec, takže opravdu šťastné a veselé. Já mezi tím jsem obalovala rybu, no a popíjala jsem svařák, který jsme si udělali. Paul koupil takovou velkou láhev v Kauflandu nebo v Tesku, nevím, za 50 korun, plastovku. A já mu říkám, Ježíši Kriste, snad se jako neotravíme. Ale můžu vám říct, že to bylo moc dobré, jako na ten svařák to bohatě stačilo. Takže jsme měli svařáček, celý den jsme si ho tak popíjeli. A chystali jsme se na tu štědrovečerní večeři, která u nás tenhle rok, myslím si, že vyšla úplně jako tip-top. Nějak jsme začínali kolem 4:45 se chystat, takže jako tak ideál, ale co jsem moc nevychytala, tak bylo, že jsem zapomněla vytáhnout krutí maso na vývar. A nějak mi nedošlo, že bych měla vytáhnout maso z mrazáku, takže jediná možnost další, která byla, vyhrabala jsem tam hermelíny 2. A já jsem vám to říkala v minulém videu, že asi udělám teda ten vývar a udělám ještě i nějaký ten hermelín pečený na bylinkách. A potom, že by byla ta ryba bramborový salát. No tak nakonec to dopadlo tak, že jsme měli teda namarinovaný trošku hermelín v lednici a potom jsem ho upekla a Adámek, ten měl teda suchý rohlík opečený na bylinkách, já jsem k tomu neměla žádné tyčinky anebo bagetku a tak, měla jsem tam prostě rohlíky vytažené z mrazáku, takže ony byly čerstvé. Ale já jsem je pak ještě tak orestovala na pánvičce, na bylinkách a protože Adámek jako hermelín takhle nejí nebo nechtěl ho, tak říkal, že mu stačí ten rohlík, takže Adámek byl o suchém rohlíku. Ten opravdu se jako postil ještě i při večeři a my jsme si dávali ten hermelín a namáčeli jsme si tam ten rohlík, bylo to moc dobré, stačilo nám to a no prostě, jo, nezbláznili jsme se z toho. No a potom jsme měli toho lososa obalovaného se salátem bramborovým. Já jsem si moc pochutnala, ale protože zase u nás je to komplikovanější tím, že Adamek jako nejí zeleninu, nemá rád saláty, ani ten bramborový salát, tak já jsem jim udělala zvlášť bramborovou kaši a taky jsem to dávala na Instagramu a právě docela hodně z vás mi psalo, u nás je to stejně, taky dělám kaši pro dítě, tak jsem ráda, že nejsme jediní. No, ale teda tento rok Paulovi nějak nechutnal ten salát, takže on snědl lososa a salát říkal, že nechce. Takže mě to mírně tak jako vnitřně sprudilo, ale jako nenechala jsem si zkazit náladu, ale víte co, je to takové, mně přijde, že u nás doma to nikdy není takové to, že se fakt těšíte na tu štědrovečerní večeři, tím, že vlastně Paul je zvyklý na něco úplně jiného, na tu večeři jako krocana, kterou mimochodem dělal následující den. A bylo to super, už jsem mu říkala, tak si jako rozmysli, jestli teda ten salát jíš nebo ho nejíš, protože jinak já bych mu udělala taky bramborovou kaši. A měla bych to z krku a neměla bych tam potom takový ten pocit, že Ježíš Maria, prostě celý národ se tady těší na
kapra anebo rybu se salátem a prostě u nás je to vždycky tak, že nad salátem všichni ohrňují nos a jenom matka se těší, jo, takže příští rok to vidím tak, že udělám sobě salát, malinkou mističku a pro ně dva udělám bramborovou kaši a budeme všichni spokojení. A potom po večeři, i když asi se tyhle tradice a zvyky dělají před večeří, tak my jsme se rozhodli, že to budeme dělat po večeři, že si tam necháme takové to okno vlastně na to strávení a tak, než půjdeme čekat na Ježíška. A začali jsme dělat lití olova, takže ty záběry vám dám teď. Jdeme vyštít budoucnost zase. Tohle bude tvoje, Ady. Whoa. Show me. It's your future here. What do you see? What I can see. Looks like crab claws again. Yeah, looks like a crab to me, like, yeah. You're gonna turn into crab, buddy? Looks like a crab to me, Eddie. Yes. First thing that popped out to me is it looked like a crab or a beetle. Yeah. My future is in my hands now. My future. It's cold, yeah, it's cold, it's okay. Okay, wait, I want to see something nice if it's not roadkill. Like this, it looks like a frog. Looks like two eyes there, look. Yeah, like one frog. Twice, yeah. Like frog. Eyes of a frog. Yeah. What does it mean that I'm always hopping and popping somewhere? Eyes of a frog. That I will keep being busy and hopping everywhere? Maybe, yeah. Já si myslím, že budu skákat jako žaba zas. A tady taťka má bel. It's like deer. It is, yeah. That is cool. So it looks like we have all some animals. Mm-hmm. You have deer. I have frog. I do have frog. There's eyes. I got a beetle for them. Yeah, or the... You go for beetle, I think it's a crab. Jak jste měli možnost vidět, tak nám vznikly zajímavé tvary. Já jsem tam viděla jasnou žábu, opravdu, jak jsem to otočila, tak ty dvě oči tam. A potom ta jedna noha s těma blánama, jo, takže pro mě jsem tam viděla hned žábu a říkám si, jo, tak já budu skákat zase kolem všeho i jako budoucí rok. Tak jsem se tomu zasmála. Adámek, to já nevím, co tam měl, jo, Paul říkal, že tam vidí toho brouka, já jsem v tom viděla trošku kraba, tak nevím, a Paul za mě tam měl jelena, ale nebudu se vyjadřovat k jelenovi a paroží, to jako u nás nehrozí, ale ani jsem mu to neříkala, nechala jsem to skryto. A tak jsem říkala, tak asi budeš trávit hodně času v lese, což by taky sedělo, jo, protože on nebo my, les a procházky a tury, to patří k sobě. Takže jsme to tak jako si tak hezky vyvěštili. No a potom jsme šli pouštět lodičky, které máte tady. Máme tady lodičky. Let them. Adi, that's your one. Yeah? Mine is in the middle. They don't want to move. Musíme tam udělat takto. Oh, my boat is moving. Z nějakého důvodu, nebo můžete mi říct, co si o tom myslíte, se nám ani jedna lodička v podstatě nehla. Jo, nehla se, já jsem tam čeřila hladinu, Paul taky trošku zkoušel, ale ty loďky zůstaly tam, kde byly. Tak jsem si řekla, že to je asi znamení, že tenhle rok opravdu, nebo ten nadcházející rok, budeme všichni tak pospolu doma, nikdo nepojede do toho světa a díky bohu, protože těch posledních pár let, anebo všechny ty roky předešlé, jsme pendlovali mezi Irskem a Českem a pak i Německem a Německem a Irskem. Takže já si myslím, že je na čase opravdu takové to sklidnění a že fakt budeme v tomto novém roce už od začátku roku spolu jako ta rodina a když budeme cestovat, tak budeme cestovat vlastně všichni. Takže to taky tak hezky vyšlo, si myslím. A mělo to svoje kouzlo, svoji atmosféru, takže vám určitě doporučuju pro příští rok lití olova, to je super. My jsme ještě měli ten balíček z minulého roku, tam bylo vlastně 6 takových těch penízků olovnatých a ta mistička. No a vzhledem k tomu, že jsme 3, tak nám to krásně vyšlo na 2 roky. A teď k tomu slavnému rozbalování dárečků a čekání na Ježíška. Tyto záběry, kdy jsme čekali v Adámkově pokojičku na Ježíška, tak si nechám pro sebe.
Bylo to kouzelné i tak, i když je Adam už starší, věří na Ježíška, tak bylo to prostě krásné vidět to nadšení a to, jak slyšel ten zvoneček a všichni jsme běželi ke stromečku a najednou tam byly ty dárky. Myslím si, že tenhle rok to nějak nebylo přehnané, měli jsme každý pár dárků, ale teda já za sebe, to, co jsem dostala, tak jsem absolutně, ale absolutně nečekala. A je tady vlastně i jeden ten dárek mám v ruce. Já vám tady teďka dám ty záběry z mého rozbalování dárečku. A ty dívej. What's it? What? I didn't know that! So, what the hell? Dívej! Kova krásná z Irska. Thank you. Signaling. No way. Teda jsem nečekala, že mi Ježíšek přinese irskou keramiku. Teda. Looks like from Kaufland when I am buying ham. Kaufers. A toho samého designéra, co dělá ty hrníčky, tak to jsou vlastně ubrousky dva. How nice, I love it. Bye. Takže jak jste měli možnost vidět, já jsem dostala irskou keramiku. Vy, kteří mě sledujete dlouho, tak víte, že jsem si v Irsku kupovala tu maslenku a taky potom dva hrníčky a fakt jsem nečekala, že by mi Ježíšek a Santa, teda druhý den ještě, přinesli dva hrníčky, přinesli ještě další jako dosady, tady ty krásné keramické výtvory. No a potom tady mám ten velký čbán, malý čbán, maslenku tu znáte, tam je právě více těch zvířátek. Vidíte, pejsek je tam ale taky, ale je tam i kočka a ovečka a koníček, tady je slepička, takže jo, oni právě mají i jiné ty zvířátka, chybí mi ještě kravička, kočička a ještě ten koníček, takže to taky budu hledat, třeba na nějakém tom talířku. No a váza uchvatná, tak ta se nevyrábí tady v tom designu. To mi Paul říkal, že se díval, bohužel váza tam není, což je škoda, protože by to bylo krásné. Oni totiž tenhle vzor, který je na váze, vyrábí v hrníčkách i jako v miskách a tak, a v mísách velkých a talířech, ale teda vázu v tomto designu jsme neviděli. A mně se líbí, že přesto, že vlastně jde to dosady k sobě, tak takové to vzorování má ten hrníček každý trošku jiné, jo, tady to vidíte, jsou čárky, stejně tak jako tady, tady jsou ale zase už kytičky, tady jsou kolečka, tady je zase něco úplně jiného, takové šipky, jo, a tady zase, no, takže uchvatné, děkuji Ježíšku a Santo. Až jsme si všichni rozbalili dárky, tak samozřejmě přišla taková ta klasika, že Adamik si hrál, díval se na to, co dostal. My jsme natáhli nohy, dívali jsme se na pohádky a potom vlastně jsme začali chystat sobům a Santovi dobré pohuštění, což jsou jako cookies v Irsku, ale tady cookies nemáme, máme tady perníčky, takže jsme Santovi nachystali na talířek perníčky a do hrníčku mléko a tomu hlavnímu sobovi Rudolfovi mrkev. Tak my už jsme teďka oblečení do vánočního a do vánočního jako pro Santu, všichni máme stejné pyžamka a půjdeme se teď dívat na pohádku, no to je krása. Nádhera, jsem si to já vůbec zasloužila. Adi, tak jaké byly Vánoce? Strašně dobré. A ještě budou, ještě zítra Santa. A ještě musíme zavolat babičce, zavoláme babičce si. Musíš zeptat, jestli ti tam přinesl něco Ježíšek. A já jsem dostala z Irska, normálně ten Ježíšek, nevím jak to viděl, takovou tu irskou keramiku mi zase donesl další džbán a ještě takové dva velké
Takže to, co jsme kupovali v Korku, tak normálně jsem dostala do sady. Nemám teda žádné záběry, já jsem si myslela, že jsem to natáčela. Vím, že jsem udělala takovou fotku na Instagramu, ale z nějakého důvodu nemůžu nikde najít ani tu fotku. Asi jsem to vymazala, jak jsem potom po Vánocích ještě promazávala fotky. Tak se omlouvám, že to tady nemám. Každopádně bylo to úspěšné, druhý den ráno jsme našli dárky pod stromečkem a taky v punčochách. Takže zase prostě Santa mi právě přinesl zbylých pár věcí, tady té keramiky. A Adámek tam taky našel svoje takové malé dárečky v té punčoše a měl velkou radost a potom dostal ještě pár věciček, co si přál. Takže já si myslím, že tyhle Vánoce pro nás byly fakt takové, jako šla tam cítit ta pohoda, musím říct. Bylo to jiné, jak minulý rok, protože vím, že minulý rok třeba Paul moc je neužil, jo. Šlo vidět, že si je moc neužil, protože on věděl, že po těch Vánocích zase odjíždí. Pár dní po Vánocích. A ono vám to tak ovlivní tu náladu a prostě bylo to takové jako, že jsme byli rádi, že jsme spolu, ale zase jsme věděli, že jakmile prostě přijdou ty Vánoce a skončí, tak už zase odjíždí, takže nešlo se na to nějak extra těšit, nebo prostě nebyla tam taková ta fakt radost, že jsme spolu. A tenhle rok jsme si to fakt užili a potom i následující dva dny, že jo, nebo den po Vánocích, kdy Paul, teda druhý den, zase vy, co sledujete Instagram, tak jste měli možnost vidět, připravoval krutí maso, co jsem koupila já u řezníka, tak krásné, jakože takhle krutí maso, udělal ten stuffing, tu nádivku a teda ty brambory pečené a zeleninu a tak jsme si to jako, tak já jsem ten den měla fakt včera doslova celý den na gauči, nedělala jsem nic. A dneska, 26., kdy už teda oficiálně pro nás oba skončily tak ty Vánoce, tak jedeme k našim. A ještě nevíme, jestli tam budeme zůstávat přes noc, anebo jestli tam prostě budeme jenom do večera. Ale jedeme tam na oběd na 2 hodiny, nebo ve 2 hodiny. A už víme, že nám tam Ježíšek přinesl krásné dárky a nám jeden obrovský dárek, který... To vám řeknu až třeba v příštím videu, jo, co jsme to dostali. No a tímto já zakončím to dnešní povídací, trošku vlogovací video. Doufám, že jste si ho užili, doufám, že jste měli krásné svátky, krásné Vánoce. Do nového roku vám samozřejmě přeju všechno nejlepší, ale mně se zdá, že ještě nám vyjde nějaký ten vlog před oslavou nového roku. Tak jenom tak jako předběžně už zase přeju, možná vám popřeju příště znova. Já nevím, kolik těch vlogů je do nového roku. No a hlavně teda užijte ještě pár dnů volna, pokud máte, a budu se na vás těšit zase příště, takže mějte se krásně a ahoj.